Takže čau, vítejte mého nového videa a dnešní video bude trénink tricepsu. Zvuk budu nahrávat zpětně z stříhání z toho důvodu, že se mi neuložil zvuk z natáčení. Tak aspoň vám k tomu budu moct dát nějaký lepší komentář. V dnešním videu si ukážeme tři cviky. Výhoda těchto cviků je, že se dají cvičit pouze s vlastní váhou, nepotřebujete k ním tentokrát ani stůl. Osobně cvičím tyto cviky již přes rok. Dají se cvičit jak na sílu, tak na objem, tak na kondici. Trénink tricepsu doporučuji spojit například s tréninkem bicepsu, ramenou nebo prsou. Naše tři cviky budou za prvé tricepsové kliky, za druhé dipy a za třetí diamantové kliky. Kliky na triceps jsou skutečně jednoduchý cvik. Dlaně dáte na úroveň ramen, lokty tlačíte k tělu a děláte klasické kliky. Dipy jsou jednoduchý a skvělý cvik, díky kterému vám skvěle vyleze zevní hlava tricepsu. Opřete se rukama zezadu o lavičku a dělejte něco jako kliky. U těžší varianty se snažíte mít co nejvíce narovnané tělo. Tělem se vždycky snažíte jít co nejníž. U tohoto cviku vám budou zabírat i prsa. Diamantové kliky jsou skvělý cvik na rozvoj hrudníku. Stejně tak skvělý je ovšem na procítění tricepsu. Vytvoříme si s rukou takovou pyramidu, jak můžete vidět na videu. Položíme ji na úroveň prsou. Dále už děláme klasické kliky. Hrozně moc děkuji, že jste video dokoukali až sem. Toto video bylo takový více teoretický, tak snad vás to nenudilo a užijte si nepovedené záběry. Nejkonec, jsme sem. Běž. Běž. Nejdi pryč. Osobně cvičím tyto roky již přes rok. Za prvé dřepy. Za prvé tricepsové dřepy,